Indukční varná deska De Dietrich s integrovaným odsavačem par kombinuje ty nejvyspělejší technologie dvou špičkových spotřebičů v jednom. Dopřejte si naprostou volnost a maximální pohodlí během vaření. Uhrane vás svou krásou a nadčasovým designem. Navrženo a vyrobeno ve Francii. Technologie flexibilního vaření Horizon přináší největší varnou zónu na trhu. Přizpůsobí se každé velikosti nádobí a zajistí rovnoměrný ohřev. Díky intuitivnímu ovládání a automatické detekci nádobí nabízí deska zcela novou úroveň síly a rychlosti vaření. Preciznost během vaření umožňuje až 20stupňové nastavení výkonu. Funkce Boost zajistí okamžitý přístup k maximálnímu výkonu desky. Zvolit můžete i funkci Boil, perfektní pro snadnou přípravu těstovin. Výkonný a tichý odsávač par nabízí vysoký sací výkon a dokonalou filtraci. Indukční varná deska De Dietrich s integrovaným odsáváním je promyšlená do posledního detailu. De Dietrich, symbol francouzského stylu života.